Ridiger kam při hazardu? Připravili jsme pro něho test s hrou Blackjack s profesionálním krupiérem. Ridiger hraje hru poprvé v životě. Výsledek? Po 45 minutách si Ridiger zapamatoval každou kartu, kterou dostal. Čím déle se hrálo, tím více byl ve výhodě. Za 3/4 hodiny vyhrál 900 euro. S trochou zkušeností a více kalkulovaného sázení by vyhrál kolem 4000 euro. Blackjack. Blackjack. 150, bitte sehr der Herr. Blackjack. Blackjack bezahlt, bitte sehr der Herr. Škoda, že Ridigera karty nebaví a tudíž se nesnaží se je pořádně naučit. Chcete-li být opravdu na špici, nestačí cvičit půl hodiny každý den. Spousta lidí si to myslí, ale není to pravda. Chcete-li být opravdu na špici, musíte být téměř šílení. V ruchu a schonu Piccadilly Circus je Howard Potter ztracen. Bylo by pro něho obtížné jít sám nakupovat nebo najít cestu do hotelu, natož někoho požádat o pomoc. Howard nikdy netelefonoval, aby si popovídal s kamarádem, ale každá telefonní budka je pro něho pokladem v jeho nekonečné vášni, v prvočíslech. Not 829 7477 2477 2531 8999 8951. Říká se, že autisté žijí ve svém vlastním světě a on to dokáže, protože zavře před okolním světem dveře. My myslíme na jiné věci, na hypotéky, jídlo, tohleto, támhleto. A on to eliminuje. A soustředí se jen na svá čísla. Vzali jsme Howarda na test do londýnské laboratoře matematického odborníka Briana Butterworthe. Pomocí nového postupu dokáže měřit činitel odrazu světla v krvi závislý na kyslíku a tudíž mozkovou aktivitu rychleji a s menším stresem než u magnetické rezonance. Po stovkách takových testů došel Butterworth k závěru, že přestože kapacita paměti pro čísla pochopitelně závisí na cviku, z největší části je dána geny. Tak, Howarde, dáme si pár prvočísel. Jaké je nejbližší prvočíslo ke 2000? 1999. Nejbližší prvočíslo k 7000? 7001. Navrhl jsem teorii, kterou nazývám teorie numerického modulu. V zásadě říká, že existuje množina neuronů mozkových buněk v mozkových lalocích, které se specializují na čísla. Původní verze této teorie se projevuje u lvů, opic, koček a psů a dokonce i ptáků. Slouží k detekci toho, co bychom nazvali parametrem četnosti v prostředí. Kolik objektů se vyskytuje v množině různých objektů? Pokud to neumíte, je obtížné naučit se aritmetiku. Pokud to umíte, je to základ rozvinutějších aritmetických dovedností. V San Francisku se vědci pracující pro NASA pokoušejí pomocí dalších testů dešifrovat tajemství Computerova nekonečného pevného disku. Podle jedné počáteční teorie má Kim, stejně jako všichni savanti, ve své paměti přístup k surovinám. To znamená, že u Kima nefunguje určitý mechanismus filtrů, který většina lidí používá ke skládání a vyhodnocování informací a k zapomínání nedůležitých věcí. Nicméně Kim se naučil plavat v moři vzpomínek, protože nic není tak přizpůsobivého jako lidský mozek.
Ale jak vlastně drží Kim hlavu nad vodou, je stále naprostým tajemstvím. Pohled do jeho hlavy odhaluje, že v Kimově mozku jsou dutiny vyplněné tekutinou mnohem větší, než je obvyklé. Normálně vyplňují prostor mezi kůrou mozkovou a limbickým systémem. U Kima sahají až k mozečku, k lidské motorické paměti. Mozeček, který se normálně skládá ze dvou stejně velkých polovin, je u Kima asymetrický. Levá polovina je znatelně menší. Až doposud to vysvětlovalo pouze jedinou věc. Poněkud nemotorné a občas neohrabané pohyby tohoto mistra paměti. Pomocí nové metody zvané sledování vláken nyní vědci získávají poznatky dokonce o spojeních mezi oblastmi mozku. V San Francisku učinili odborníci pomocí této metody nečekaný objev. Kim nemá na dolní straně kůry mozkové žádný corpus callosum. Ten normálně propojuje obě mozkové hemisféry. Obvykle se tento jev vyskytuje pouze u pacientů s rozděleným mozkem, obvykle epileptiků, kterým bylo toto spojení chirurgicky odstraněno. Když jim ukážete něco pouze v jedné polovině zorného pole, vidí to pouze polovina mozku. Druhá existenci dané věci neregistruje. Když tedy ukážete normálnímu člověku s jazykovým centrem v levé polovině mozku předmět, třeba jablko, ukážete ho jeho pravé polovině, nebude schopen říci, co to je za objekt, protože strana mozku zodpovědná za řeč předmět nevidí. To nepochybně vysvětluje Kimův trik se čtením 2 stránek knihy současně. Každým okem čte 1 stránku. Proto možná Kim nedokáže vysvětlit svému otci, proč den za dnem prochází v knihovně staré adresáře a zapisuje si nekonečné seznamy jmen. Zjednodušeně řečeno, Kimův mozek představuje 2 samostatné pevné disky, na které ukládá data, ale vysvětluje to, proč má nepřetržitý přístup ke všem údajům v paměti, proč nemá Kimův mozek tlačítko delete a co přesně v nás ostatních rozhoduje, koho a co si vědomě zapamatujeme. Z pohledu našich bilionů neuronů je každá paměť v podstatě jen soustavou elektrochemických podnětů, bez ohledu na to, zda do ní ukládáme 12 000 knih, naši první lásku nebo cokoliv jiného. U člověka se mozek neustále obnovuje. Buňky v mém mozku jsou tedy jiné, než které tam byly před 2 nebo 3 lety. Musí se tedy obnovovat a musí existovat nějaký mechanismus uchování elektrického impulzu nějakým neurochemickým způsobem. Existuje interakce mezi chemií a elektrickým nábojem a jde o komplexní interakci, které teprve začínáme rozumět. Každý normální člověk přesně ví, kde najde v supermarketu svůj oblíbený jogurt. Zná stovky obchodů a tisíce cen, ale odstíníme miliony detailů, abychom se soustředili na podstatné. Negativem je, že uvažujeme pořád stejně. V další části naší pouti se proto podíváme na ještě obdivuhodnější lidskou dovednost – kreativitu. Je možné, že každý z nás vlastní nejen nekonečnou paměť dřímající uvnitř mozku, ale také úplně jiné vlohy? Jsme navrženi tak, abychom viděli celek, ne součásti. Vidíme celkový pohled, ne podrobnosti, ale mnozí lidé s tím nemusí souhlasit. Takže tento pokus vás vytáhne ven, udělá to a tamto a ukáže vám, že máte stejné schopnosti jako savanti. Vypnutím částí mozku, nikoli jejich stimulací, ale vypnutím částí mozku. V laboratoři v Sydney se Alan Snyder pokouší simulovat úder do hlavy pomocí magnetických impulzů. Ne kvůli zlepšení naší paměti, ale kvůli zlepšení kreativity. Podobně jako u savanta Alonza Clemonse, který vytváří sošky zvířat během několika minut.
Setkáme se také s Mattem Savagem, který se naučil přes noc hrát na klavír a který vydal svoje první CDčko s vlastními skladbami, když mu bylo 7 let. Nad střechami Říma